Dámy a pánové, vítám vás u 37. epizody naší herní Let's Play série na hru Nier Automata. V dnešním díle bychom tedy samozřejmě měli pokračovat v kampani. Ovšem, co jsem tak koukal na internet, tak to, co jsme odehráli minule, by měla být úplně ta poslední kampaň, což mi trošku nedává smysl, protože jsem někde četl, nebo možná i Square Enix samo to psalo, že těch kampaní by mělo být něco přes 20. Každopádně tady máme takovýhle obrázek, což značí vlastně, že by se nám mělo načíst něco novýho, takže se na to určitě mrknem. Každopádně pokud to bude teda konečný díl, tak si ještě samozřejmě určitě něco řekneme k tomu, moje hodnocení osobní, a samozřejmě nějakým způsobem si zkusíme shrnout ten samotný příběh. Jdeme se na to mrknout. Takže tady máme odlaďovací. Wow. Co to je, odlaďovací místnost? To jsem možná úplně nechtěl, ale to nevadí. Mrknem se na to aspoň. Máme tady tubí, pěkně. Menu odladění. No, nevím úplně přesně, jak se to teda ovládá, protože tady mi to ukazuje gamepadový. Jo, každopádně tady si spavnete teda asi enemáky a budete je teď zabíjet. Takže to ani nějak nechcem. Máme si tady znova načíst. Everything that lives is designed to end. We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death. Is this a curse? Or some kind of punishment? I often think about the god who blessed us with this cryptic puzzle and wonder if we'll ever have the chance to kill him. This is Command. Yorha squadron, come in. To be here. All units have penetrated the stratosphere. Moment, to ne. Autopilot systems green across the board. This is Operator 6-0. All units confirmed. We've passed the 50-kilometer threshold and are proceeding toward the target. Understood. Once you reach their anti-air defenses, proceed to manual attack formation. Then destroy the Goliath-class unit by any means necessary, and gather what data you can. Understood. Ah! 12H down. All units activate manual mode and rely on visuals to evade. Already engaged. Free movement unlocked. Já to chci quick do menu zpátky, prosím. Ale máme úroveň 47, jako, takže nejspíš to je jakoby jenom nová kampaň. Alert. Enemy unit sighted ahead. Requesting permission to engage. Permission granted. Dobře, teď už mě pusťte prostě do toho samotného menu, hej? A jděte do háje, já chci do menu. No tak, zabij mě. No tak. A hurá. Jo, jasně. Takže to by bylo teda tam, když si spustíme hru teďka na tu novou. Když si načteme vlastně tu hru, tak se nám spustí automaticky prostě nová hra. Oh. Spustit hru. Výběr kapitoly. Jo, tady máme potom samotný výběr těch kapitol, kde si samozřejmě můžete odehrát veškerý ten příběh, odehrát si například všechny ty vedlejší mise, pokud máte zájem. Můžete vidět, že my jsme ne úplně všechno
Postej můžete napravo vidět ten postup v úkolu. Můžete vidět, že samozřejmě všechno nemáme úplně naplno, protože to prostě za prvý někde to ani nejde mít u všech těch postav, ale tam, kde to jde, tak určitě nemáme všechny, protože nesezbírali jsme vlastně všechny ty předměty a tak dále. Každopádně tady máme teda tu odlaďovací místnost. Se podívám ještě jenom na... Tady si samozřejmě můžete z... Sakra. Skočit. Teď chci podívat na tu odlaďovací místnost, ale... OK. Takže asi nic. Každopádně podíváme se ještě do té odlaďovací místnosti a to tam zkusím trošku nějak spavnout, pokud to půjde. Každopádně, abych teda shrnul nějakým způsobem ten příběh, co se teda vlastně stalo. Takže začali jsme vlastně hru samozřejmě za 2B, kde jsme se objevili na Zemi. A museli jsme tam zlikvidovat jednotku Goliáš, potkali jsme u toho jednotku 9S. A postupem času jsme samozřejmě zlikvidovali dva hlavní enemáky, dva hlavní protivníky, kterým byli Adam a Eva, který vlastně drželi celou síť pohromadě. Po zlikvidování těchto dvou bosů, tak se vlastně všechny ty stroje odpojily od sítě a začaly si prostě dělat to, co chtějí. To znamená, začaly si tvořit různé skupiny, různé náboženství a tak dále. A potom jsme se teda přesunuli po téhle první kampani za 9S. A ze začátku jsem si teda myslel, že bojujeme právě po straně lidstva. Ovšem 9S vlastně takovou tou základní složkou bylo to, že přišel vlastně na to, že lidstvo absolutně vůbec neexistuje, že na měsíci nikdo není, že ty rakety, co tam vlastně lítají, tak jsou úplně zbytečný. A že to všechno měla na svědomí právě velitelka jednotek Jorha. Ta nastražila veškerou tuhletu komunikaci s tou radou lidstva. A udělala to právě proto, aby jednotky Jorha měly právě proč bojovat. Tady nějakým způsobem... Nevím, jak se to tady nastavuje, bohužel. To ne. Abychom si tady aspoň trošku zabojovali. Já to tady prostě nemůžu nikde. Tady prostě nic takového není, no. Nevím, jak se to má udělat. Každopádně teda po dokončení kampaně 9S, kde jsme si prošli samozřejmě výpomoc pro 2B a různé tyhle ty věci. Tak samozřejmě jsme zjistili vlastně, jak 9S se převtěloval do těch strojů, jak se naučil hackovat například toho Evu úplně na konci. A tak dále. Potom nastala třetí kampaň, kde jsme se vydali zpátky na Zemi vlastně zlikvidovat veškerou hrozbu těch strojů, které byly odpojený od té sítě. Nastalo vlastně to, že na té Zemi se objevil virus, ten počítačový virus, který napadl veškerý naše jednotky Jorha. A 2B a 9S, aby přežili a mohli informovat vlastně svůj bunkr, tak s pomocí černých skříněk se vlastně zlikvidovali a vydali se zpátky vlastně do bunkru pomocí transportéru nebo pomocí toho terminálu. Nějakýho prostě si vzali nějaký další tělo, nějaký další svůj model. A vydali se teda za velitelkou, kde jí oznámili, že prostě všechny jednotky Jorha byly napadený virem pomocí serveru. A v tu ránu prostě se stalo to, že i všechny jednotky, které zbyly v bunkru, tak vlastně zůstaly, nebo byly zavirovaný. To znamená, že nás tam napadli a my jsme se snažili z toho bunkru dostat i s velitelkou. Ovšem, když jsme se snažili dostat z toho bunkru, tak velitelka tam zůstala s tím důvodem, že vlastně se taky nahrála na ten server tu svoji obnovu dat a to znamená, že měla ten vir v sobě taky.
Takže poslední přeživší byla 2B a 9S, protože bunkr celý vybouchl. A vydali se teda zpátky na zemi, kde 2B zjistila prostě, že ten vir v sobě má taky, takže poslala 9S úplně někam pryč, aby ho prostě nenašla. Nebo aby on ji nenašel. A potom nastalo teda to, že 2B se chtěla vlastně zlikvidovat pomocí destrukce samozřejmě někde mimo a nějaký androidy, mimo těch jednotek Yorha. Takže se vydala k obchodnímu centru, kde potkala A2 a poprosila jí, aby jí právě zabila kvůli tomu, že ten vir v sobě má taky. A A2 si teda vzala všechny její zbraně a všechny její vzpomínky. Když to samozřejmě 9S se vydal za 2B, tak viděl nakonec jenom to, že A2 vlastně vrazila 2B do břicha meč jejím vlastním mečem. A no, dopadlo to samozřejmě tak, že 9S chtěl prostě A2 zlikvidovat. V té třetí kampani jsme kombinovali hraní za A2 a 2B, 9S. A zjistili jsme teda vlastně, že 2B vůbec nemá označení 2B, ale to jsme vlastně zjistili v té poslední kapitole, že 2B je vlastně správným označení 2A, nebo 2E, 2E, takhle. Jedná se tedy o jednotku, která by měla vždycky zlikvidovat jednotky Yorha po tom, co vlastně přijdou na to, že velitelka podrazila veškeré ty svoje jednotky a vlastně kdyby nějaká jednotka přišla na to, že lidstvo neexistuje, tak prostě 2B neboli 2E by jí měla vlastně zlikvidovat tuhle tu jednotku, aby to nikomu neprozradila. No a dopadlo to teda nakonec tak, že na konci jsme vlastně zlikvidovali celou tu zeď, která vlastně vyjela ze země. Tak jsme to tam nakonec celý zlikvidovali, zemřela u toho A2 největší pravděpodobností, takže 2B zemřela a 9S se pod ho vzal a odnesl ho někam pryč. Každopádně mám takový pocit, že nám tady přibyly nějaký předměty na oblečky a takovýhle ty věci. Takže se na to můžeme třeba podívat, jak to vypadá, když to najdu. Každopádně to by bylo takový asi nějaký taký menší shrnutí toho příběhu. Šedrý. Máme tady teda těžkou zbroj a to vypadá jenom na. Wow, pěkný. Takže to vypadá asi nějak takhle. A tady potom ještě tu těžkou zbroj, ty si taky můžeme ukázat. Každopádně moje osobní ohodnocení téhleté hry je zhruba, nevím, dal bych tomu asi tak 8 z 10. Protože občas mě zamrzelo, že opravdu nějaký ten dubbing prostě není, nebo nějaký ty dialogy prostě nejsou dubovaný, což byla ohromně velká škoda, protože tahle ta hra by si myslím, že by si to zasloužila. A další bod dolů bych dal asi občas za neohrabanou kameru a za to, že prostě těch kampaní, ne že jich nebylo samozřejmě málo, to určitě ne, zabralo nám to zhruba 20 hodin herního času, což je perfektní čas za momentální cenovku, za kterou můžete nejlevněji Nier Automatu sehnat kolem 25 euro, tak si myslím, že 20 hodin zábavy si myslím, že je dost dobrý. Ovšem, pokud si potom budete chtít projet i ty ostatní kampaně, to znamená udělat všechny vedlejší úkoly, všechny dokončit vlastně všechny ty konce, které by tam měly být, tak si myslím, že to dotáhnete třeba i na 50 hodin. Pokud to budete potom hrát na tu extrémní obtížnost, tak si myslím, že i možná i mnohem víc. Každopádně ke hře Nier Automata vyšlo DLCčko, který bych určitě chtěl zahrát, ale momentálně teda ne. Chtěl bych si od toho trošku odpočinout, takže já bych to udělal asi následným způsobem. Nedávno, nejspíš všichni víte, tak vyšla hra Warhammer Vermintide 2, kterou bych chtěl teďka natočit na sobotu a na neděli. A od pondělí bychom začali třeba nějakou další Let's Play sérii. Ten Warhammer prostě natočím, protože mě momentálně nic nenapadá, do pondělí snad něco vymyslím. Ale takže to bych měl na sobotu a na neděli Warhammer.
A v odpondělí bychom dali teda na nějakou další herní Let's Play sérii a potom bychom se určitě k Nier Automatě vrátili, co se týká toho samotného DLCčka. To DLCčko nevím úplně přesně, co obsahuje, určitě bychom se na něj podívali, protože jsem na něj dost zvědavej. Každopádně za mě příběh určitě super, je to takový dost empatický, myslím, že hodně empatický lidi by se tady u toho mohli pěkně vybrečet v nějakých těch situacích. Každopádně to by bylo teda nějaký shrnutí příběhů a nějaký moje osobní ohodnocení, takže já teda doufám, že tahle ta herní Let's Play série se vám líbila. Mně rozhodně ano, Nier Automatu bych vám určitě mohl doporučit. Máme teda zhruba 20-minutový videjko, ani ne. Ale dneska už teda žádný videjko vydávat nebudu, takže od zítra se můžete určitě těšit na Warhammer Vermintide 2. Vyjdou teda dva díly, vyjde v sobotu a v neděli. Postupně se samozřejmě ke hře Warhammer Vermintide 2 můžeme vrátit, občas něco natočím možná. A samozřejmě vysvětlení té hry prostě bude až v té samotné hře. A viděl bych to teda tak, že pro dnešek bychom to tady ukončili. Můžete vidět, že jsme tady dostali teda na konci nějaký tyhle ty oblečky. Achievementu jsme taky získali docela dost, takže docela super. Každopádně tedy dámy a pánové, tady to bylo pro naší herní Let's Play série ze hry Nier Automata všechno. Já vám tedy děkuju za sledování tyhle ty herní Let's Play série. Doufám, že se vám tady ta herní Let's Play série líbila. Like a koment samozřejmě na jakýkoliv video z této série určitě potěší. Po případě, když dáte odběr, budu moc rád, aspoň uvidím, že vás tahle ta herní Let's Play série opravdu bavila a jste zvědaví na to, co bude dál. Každopádně děkuju za shlédnutí tohoto videa, mýho osobního zhodnocení a nějaký shrnutí příběhu. Takže prozatím se mějte hezky a uvidíme se tedy opět zítra u hry Warhammer Vermintide 2. Mějte se prozatím hezky a ahoj.